Dobrý den, milí malí i velcí kamarádi. Vítám vás v pořadu Rady z Trady Kvída. Aneb dětské problémy, velké problémy. Dnes poradíme Miloškovi Z a Vašíkovi K. ST. To jsou steroidy? To je starší. Aha. No, Vašíku, není to lehké být ten starší, viď? Tak, jaké problémy oba chlapce trápí? No, je to zajímavé, oba hoši mají stejný problém se stejným klukem. Představte si to. A ten kluk má iniciály, no, řekněme třeba VH. Iniciály, to jsou první písmenka jména děti. Budeme mu říkat třeba VHčko, ano? Ale nemyslete si, děti, to není tak, že by VHčko kluky škádlilo, nebo že by jim dokonce třeba ubližovalo. Ne, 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 tak to není. Z toho, co nám rodiče obou chlapců píší, už VHčko dokonce tady ani není. Odstěhovalo se hodně, hodně daleko. Ale kluci s ním pořád mají problém. Oni na něj totiž strašně žárlí. Kluci, já vám rozumím. Ono je to takové naše klučičí, že jo? Pořád se tak nějak porovnáváme, soutěžíme, kdo dál doplivne, kdo dál dočůrá, že? Ono to k tomu trošku patří, já vím. No ale tady nás to pálí, pálí nás to až moc. Rodiče obou chlapců se mi svěřili, že máte oba veliký problém. Oba máte pocit, že máte až příliš malé pindíky a nedočůráte tak daleko jako VHčko. No, z toho, co vím, byl VHčko hodně oblíbený, a to nejenom v té vaší školce, ale dokonce v celém městě. Není to lehké, byl to opravdu milý a hodně oblíbený chlapec. Víte, chlapci, někdy se i nám, dospělým, stane, že prostě narazíme na někoho, kdo je po všech stránkách lepší, kdo nás prostě převyšuje. Zatímco my u ostatních vzbuzujeme odpor, maximálně soucit, on vzbuzuje přátelství, dokonce lásku. No zatímco my, ať sáhneme, na co sáhneme, všechno zpackáme, tak on, lumpík jeden, na co sáhne, to se mu daří, Šikulkovi. Ale co s tím? Co s tím, když narazíme na někoho takového, kdo je o tolik lepší než my? No, smířit se s tím přece, kluci. Podívejte, máte školku, máte jeden druhého a já bych vám poradil, zkuste ty ostatní děti tak neškádlit, nešťouchat do nich, tak moc jim nezávidět, víte? A aspoň to tak moc nedávejte najevo, zkuste trošku míň o tom mluvit a uvidíte, i vy dva si najdete brzy nějaké další kamarády, věřte mi. Tak, hoši, buďte hodní, dělejte rodičům radost a oni mi pak napíšou, jestli jste to zvládli. Tak, dobře. Příště si budeme, milé děti, povídat o znevýhodněných menšinách. To jsou takoví lidé, kteří neměli tolik štěstí jako já nebo vy. A budeme si povídat o tom, co bychom pro ně mohli udělat a jak bychom na ně měli být hodní. A vám, milí rodiče, představím svou novou knihu Máme doma agroferťáčka. Tak, pa, pa.